všichni máte mít sebou takovouhle, takovýhle pokyn, že jo? Takže vemte si to sebou, občanky do ruky a půjdete se za náma tady zaregistrovat. My vás budeme jednotlivě posílat k porotě. S porotou si budete asi 3 minutky vykládat, spíš o těch otázkách, které jste vypisovali v těch dotaznících, nějaké zajímavosti. Dozvěděli o tomto castingu? Díky modelinkové agentuře Esaki, která je moje mateřská agentura. Ako jste se dozvěděli o tomto castingu? Z internetu. Chtěla jsem se někam dostat a chtěla jsem hlavně vidět, jestli se jako někam dostanu a prostě jestli to vůbec má cenu a chtěla jsem hlavně vidět, jako, jak to půjde dál. I want you, and I'm going to tell you what I want to do to you. Your girlfriend, she wants to, beautiful. Just flew in from Perry, Boulevard. In a city that don't snooze, smooth amongst the who's who's. And I use my celeb to get this one home. Why everything that feel good gotta be so wrong. Give me room now, I'm like a vampire under full moon now. And I don't know about you now, but I think I wanna try something new now. See what it do now. And when you sat down, cause you was losing your breath now, cause you be doing it to death now. She be doing E to F now, what's left now? Mr. West now, can you get any more fresh now? I think I just did, just now, talking my shit. That's how I'm a professional, I admit that. Flashing lights, show I live that. Fame is a drug, wanna hit that. Cause I know exactly where to get that. Did you get that? Get down, BB, gotta get up off of your seat. Get down, BB, gotta get up off of your seat now. Cause I know exactly where to get that. Did you get that? Let's go. Ako jste se dozvěděli o tomto castingu? Z internetu a od kamarádek. A jaké máte dojmy z castingu? Je to super, je to dobrá atmosféra, fajn holky, je to fajn. A máte nějaký modelingový sen?
Tak určitě, já myslím, že každá slečna už od narození má určitý takový sen být tou krásnou Miss nebo modelkou. A aký je sen vyhrát tuto soutěž? Tak vždycky je nějaký ten sen vyhrát, ale úplně zásadní to určitě není. A čo vás viacej baví? Je to fotenie, alebo prehliadky, alebo chcete sa stať modelkou? Tak modeling určite bych měla zájem a víc mě baví prehlídky. So many times I've been trying to get you. So many times I've been trying to touch you. Olmoucký agentury Styl, mi to přišlo na e-mail. A proč jste se přihlásili? Že jsem chtěla zkusit něco nového a jestli třeba uspěju. A máte nějaké zkušenosti s modelingem? Já jsem vlastně pro tu olmouckou agenturu Styl, tak jsem chvíli u pana Pánka, takže něco jo. A jaký je váš sen modelingový? Tak určitě bych jako se chtěla dostat někam a zkoušet tak. Takhle třeba po Moravě zatím ještě. A chcete aj cestovat? Jaká je vaša vysnívaná krajina? Tajsko. Se dozvěděli o tomto castingu? No, dozvěděla jsem se o něm přes svůj profil na fotopátračce, přes vlastně reklamu na internetu. A kdo vás přihlásil? Přihlásili jste se sama? Ano, sama. A máte nějaký modelingový sen? Modelingový ani ne, ale byla bych ráda, kdyby něco vyšlo, ale není to nějakou podmínkou. Připravovali jste se nějako speciálně na tento casting? Ne, ne. Nepřipravovali. Proč jste se přihlásili do této soutěže? Protože jsem si chtěla zkusit něco takového od malička. Zdala se mi taková lákavá nabídka. Objevila jsem to na internetu a tak říkám, vyzkouším to. A jako jste se dozvěděli o tomto castingu? Cez internet? No, já jsem tak vyuzdala, náhodně jsem to objevila. A jaké máte dojmy z castingu? Výborný. Nic složitýho, vlastně. Paráda. A máte nějaký modelingový sen? No, tak chtěla bych to asi jen tak zkusit. Případně, kdyby mě to vyšlo, byla bych strašně ráda.
A chceli by ste aj cestovať? Predpokladám, že áno. A tak potom, aká je vaša vysnívaná krajina? To určitě, chtěla bych se podívat do Paříže, nebo do Egypta. Kto vás presvedčil, aby ste sa prihlásili do tejto súťaže? Môj fotograf z Kroměříže, Vítek Bumba. A rodiče. Máte nějaký modelingový sen? Určitě mám, ale vidíme. Aký? Prezraďte nám. Tak určitě stát na nějakom mole a predvádzať najkrajší šaty, které mu rozvíjí. A chceli byste se profesionálně věnovat modelingu? Určitě. Ako jste se dozvěděli o tomto castingu? O castingu mi vlastně napsala moje agentura Styl Olomouc. A přihlásili jste se sama, alebo přihlásil vás někdo? Přihlásila jsem se sama. A chceli byste se profesionálně věnovat modelingu? Na modeling jsem asi výškově moc malá, ale fotomodeling by mě moc zajímal. A máte nějaký sen modelingový? Chtěla bych být úspěšná fotomodelka. Don't stop.
Odkiaľ ste sa dozvedeli o tejto súťaži? Z internetu mne prišiel e-mail od kamarátky. A prihlásili ste sa sama? Ne, prihlásil mi přítel. A prihlásil vás, je na vás hrdý, chce, aby ste boli modelkou? No, tak spíš on chtěl, abych to zkusila, protože víš, že mě to láká, tak proto. Je váš sen být profesionálnou modelkou? No, tak můj sen je mít velkou rodinu, ale tak určitě bych byla ráda, kdybych se to podařilo taky. A aké jsou vaše dojmy, pocity z tohto castingu? Tak to lidé jsou tady hodně miní a myslím si, že to bylo celkem fajn. Jsem ráda, že jsem byla tady. Odkud jste se dozvedeli o soutěži? Z internetového serveru Fotopátračka. A kdo vás přihlásil? Já sama. A máte aj nějaké zkušenosti s modelingem? Ne, jen amatérsky dělám fotomodeling. A ako se vám páčí příběh tohto castingu? No, zatím je to taky v pohodě, měla jsem z toho strach, ale je to tady taková přátelská atmosféra. A připravovali jste se nějak speciálně na dnešní casting? Ne, vůbec. Máte nějaký modelingový sen? Ne. Asi jenom tak, já nechám tomu volný průběh, volnou cestu. Odkud jste se dozvěděli o tomto castingu? Já už jsem se přihlásila minulý rok a mám jako už trošku menší zkušenosti s těma soutěžima. A tahle se mi strašně líbila, protože jsem nebyla vůbec vynervovaná a pěkně jsem se popovídala s porotou. Takže jsem tohle to zkusila znovu. Takže to je aj důvod, proč jste se teda přihlásili. Určitě. A nie je to aj to, že máte nějaký sen stát se modelkou? Určitě bych se chtěla stát modelkou, ale myslím si, že na to nemám výšku a asi se to nepodaří. A co tak fotomodeling, baví vás to? Já nedělám fotomodeling. Ještě jste to neskoušeli? Neskoušela jsem to, ne. A teda přihlásili jste se sama, alebo mali jste aj podporu doma? Vám povedali, abyste se přihlásili, alebo byl to přítel, rodina? Určitě, naši jako rodiče a kamarádi určitě. A já sama jsem taky se chtěla přihlásit. A máte nějaký sen, kam byste to chtěli až dotáhnout? Určitě bych to chtěla dotáhnout někam v modelingu, protože si myslím, že by mě to bavilo, ale asi se to nepodaří. Divadelního kroužku. A je to teda už pár let zpátky. A je to tak mě nejbližší, no, nevím, jako tam každý tam prostě zpívá, já zpívat neumím, takže to vyškrtávám, ale nevím, no. To divadlo je takové, že se to
já něco vymyslím. There is no other meaning in our lives until we are being loved by someone. You really need to feel love. Já se jmenuji Nikola Svědlíková a v minulém roce jsem se umístila v IMIS na druhém místě. Ako se změnil váš život po soutěži? Tak určitě jsem nabrala nové zkušenosti a poznala spoustu nových lidí. A přihlásili byste se ještě raz? Samozřejmě. A myslíte si, že z dnešného castingu má některé z děvčat šancu vyhrát? Tak já už jsem si našla svou favoritku. Prezradíte nám? Ne, to zůstane v tajnosti. Jste prezidentem soutěže IMIS 2008. Jaké máte pocity z dnešného brněnského castingu? Tak já se přiznám, že jsem nadšenej. Ostatně každý rok přijde spousta nádherných dívek, tak i letos nás to nesklamalo a přišlo spousta moc hezkých holek, jak jste sami viděli. A máte vybrat už nějakou favoritku konkrétně z tohto castingu? Myslíte si, že některé z děvčat mají šancu umístit se? Tak já, pokud si vzpomínám, tak mám tam poznámku asi u čtyřech dívek, které se mě opravdu líbily, nadchly mě nejenom na pohled, ale samozřejmě i vyjadřováním a přístupem k nám, takže si myslím, že favoritky určitě jsou a doufám, že se současně a postoupí, no. A páče se vám skôr blondýnky alebo tmavé brunetky? Tak já se přiznám, že mám rád jako osobnosti. To znamená, že z těch děvčat, které teďkom přemýšlím, jsem si zaškrt, jsou tam většinou ale tmavovlásky. To znamená, že tmavovlásky zřejmě asi. Dobře, tak děkujem velmi pěkně, to stačí. To bylo rychlý. Tak jo.